15 let poctivě vozil cestující. Tohle je ale pro autobus číslo 3334 poslední jízda a ani ne vlastní silou. Nahromadilo se u něj několik závad, navíc měl už dřív prasklý rám. Teď má darovat díly, kterých je na skladě málo. Práce na dva dny. Technici vůz zvednou, vypustí z něj kapaliny a začnou odebírat části karosérie. Jenom tohle zabere půl hodiny. Další hodinu demontáž převodovky. Musí se povolit 10 těžkopřístupných šroubů. Ještě malej. Dost. A teprv pak může 350-kilová součástka ven. I když autobus z dálky vypadá, že je ještě v docela dobrém stavu, při bližším pohledu je patrné, co na něm 15 let provozu zanechalo. Tlumič výfuku se skoro rozpadá. Ve špatném stavu jsou i nosné části konstrukce. Tady je vidět, jak reznou. Před 20 lety přitom byly tyhle autobusy průlomem. Do té doby měla města prakticky jen vysokopodlažní vozy. Místo nich dostala techniku vyvinutou Renaultem. Pražský dopravní podnik dnes představil dva nové typy autobusů Karosa. Nízkopodlažní autobusy, které by měly usnadnit cestování především starším lidem a handicapovaným, by měly po Praze začít jezdit koncem příštího roku. Nakupovala hlavně Praha, jenom krátkých si pořídila celkem 272. Teď zbývá ani ne 200. A i za ně už schání náhradu. Celkem 500 nových autobusů. Odhad ceny skoro 3 miliardy. Běží lhůta pro podání nabídek. Termín pro podání těchto nabídek je 13. ledna. Autobusy tohoto typu ještě nějakou dobu jezdit budou. Záleží ale na jejich technickém stavu a taky na jejich věku. V Praze totiž nesmějí jezdit vozy starší 20 let. A to je problém třeba pro tenhle z roku 1999 nebo pro tenhle z roku 2001. I jejich dny v provozu už se krátí. Rozebrané karosérie se mezi tím už hromadí za halou. Koupit si je může každý, kdo si je dokáže odvést. Jan Beránek, Česká televize.